Dobrý den. Já bych chtěl poděkovat za pozvání a začal věnovat jedné oblasti. Byť jako ekonom mám k tomu skoro málo co říct, nicméně to, co se děje v otázkách deprivatizace veřejného sektoru, to je záležitost, která má hlubší kořeny, hlubší dopady a samozřejmě ovlivňuje i ekonomiku. Pokud budu používat čísla a vyjadřovat se k ekonomickým stránkám tohoto procesu, tak to neznamená, že bych ty ostatní podcenil, spíše naopak, protože ta ekonomika je přece jenom záležitost poměrně jednoduchá ve srovnání s ostatníma stránkama tohoto procesu. A jenom bych projel poměrně rychle ty otázky, které jsme si dali do podtitulku. Bohužel odpovědi na ně jsou vesměs takové, že nepotěší ani srdce ekonoma, ani srdce humánně uvažujícího člověka a můžou potěšit jenom vybranou sortu lidí, kteří jsou dočasnými majiteli pravdy a moci. První otázka, jaké budou ekonomické důsledky přijatých reforem? Jako ekonom můžu říct, že budou katastrofální, týká se to především reformy důchodů. Přispějí skutečně k ozdravení veřejných financí? Nepřispějí. Už samotný základ druhého pilíře důchodové reformy je postaven jako erodující veřejné finance a co se týče zdravotnického systému jako druhého největšího elementu veřejných financí, tak tam sice není jeho privatizací erodován tento systém, ale povede k mnohem většímu přesunu, respektive tvorbě zisků v soukromé sféře. Kdo je vítězem? Vítězem těchto reform není nikdo. Opět kromě úzké vrstvy lidí, kteří jsou schopni svoji podnikatelskou nebo politickou aktivitu odpovídajícím způsobem zpeněžit. Jak odpovídají tyto takzvané reformy na výzvy budoucnosti? Neodpovídají jinak, nijak a není to jenom tím, že my jsme typický národ člověků, ale i tím, že nás vlastně odtahují od toho směru, kterým se pohybují víceméně všechny civilizované státy, nebo ty státy, které nazýváme stále ještě civilizovanými, a rozhodně jiným směrem, než se pohybuje Evropa. Má sociální maltuziánství místo moderní společnosti? Zdá se, že to je jedno z největších ohrožení této společnosti. Její obrovská polarizace a pauperizace nezanedbatelných složek, a to nejenom pauperizace ve smyslu hmotném, ale už téměř fyzickým, ve smyslu fyzickém, jak to vidíme u řady našich důchodců. No a teď by už mohly přijít poněkud příznivější odpovědi, je koheze nerealizovatelnou iluzí nebo nutnou podmínkou existence humánní společnosti. Musím to formulovat jako svůj názor. Není to nerealizovatelná iluze a naopak s rostoucími zdroji je nutnou podmínkou existence humánní společnosti. Ta zmínka na to maltuziánství nebyla náhodná, byť byla poněkud zjednodušující. Je současná ekonomika schopná vytvořit zdroje pro veřejné funkce státu? Tak odpověď zní jednoznačně ano. Problém není v tom, že bychom neměli zdroje. Zdroje jsou, musím říct, s Vladimírem Špidlou, který se stal pro tento budoucí mnoha a mnoha ústrků a posměšků. Zdroje jsou špatně rozdělovány. Už na jedné z předchozích besed tady zaznělo, že podíl mest na HDP za posledních 30 let klesl asi o 10% ve prospěch kapitálu, čili nově vytvořená hodnota ve společnosti se rozděluje nerovnoměrně a uniká stále více do rukou finančního kapitálu. Takže zdroje jsou špatně rozdělené.
Já bych tady, Zuzko, jestli můžeš, prezentoval takový poněkud eklektický magický trojúhelník dlouhodobě udržitelné společnosti. Pokud to velmi zjednodušíme, tak udržitelná společnost musí se pohybovat v rovnováze mezi třemi základními faktory. A to je faktor, to jsou faktory sociální, faktory ekonomické a faktory environmentální. Bohužel ty ekonomické dokážeme v současné době velmi pregnantně pojmenovat a nebo dezinterpretovat, což jde někdy ruku v ruce, zvlášť podání současné vlády. A ty faktory, které se mnohem hůře oceňují, sociální a především environmentální, ty externality, které neumíme kvantifikovat, máme tendenci zanedbávat, máme tendenci odsouzovat jejich řešení do pozadí. Výsledkem je to, čeho jsme svědky, že tento magický trojúhelník porušené rovnováhy a zmaru stahuje tu společnost směrem k ekonomice, k ekonomizaci a k jistému ekonomistickému pohledu, který... Jo, Zuzko, prosím, krok. Který jako nějaká magická černá díra stahuje tu společnost svým směrem, až ji pohltí, pokud se nedáme rychle dohromady. Další krok. Hlavní reformy, které probíhají z hlediska ekonomického v tom veřejném prostoru, jsou soustředěny, do, a jejich cílem, jejich ataků jsou tři základní veřejné funkce, které stát do současné doby plnil a které chceli dále existovat, by měl plnit i nadále. To je oblast sociální, oblast zdravotní a oblast vzdělávací, pomenuli tu environmentální. Tak můžeme zůstat u těchto tří základních veřejných funkcí. A já bych se chtěl ve svém vystoupení soustředit na dvě z nich, respektive jednu podkomponentu, to je důchodová reforma z hlediska ekonomického a reforma zdravotnictví z hlediska ekonomického. Ta takzvaná důchodová reforma, která byla dokončena v tom, v té noci dlouhých nožů ze 7. na 8. listopadu, má několik zásadních dopadů na veřejné finance jako takové, na hospodaření státu jako takového a na, řekněme, i další makroekonomické agregáty. První dopad, který bude mít druhá důchodová reforma, vstoupí-li do ní přibližně 30% občanů, bude propad příjmů státního rozpočtu o cirka 8 miliard korun. To je, prosím, velmi střízlivý odhad. Někomu se může zdát, že to je poměrně zanedbatelná částka, vzhledem k tomu, že celkový objem státního rozpočtu je cirka 1 bilion korun. Nic. Bilion. 1 bilion. Státní rozpočet je 1 bilion. A o 8 miliard se propadne, pokud 30% lidí, především těch výše příjmových, vstoupí do druhého pilíře. A jinak už to vypadá, pokud budeme brát v úvahu takzvaný deficit důchodového účtu, což není žádná systémová položka, ale srovnání příjmů a výdajů na důchody v současném daňovém systému, který v loňském roce tvořil asi 25 miliard. Neboli celý ten deficit se cirka o třetinu navýší tím, že byla zavedena, že byl zavedený druhý pilíř důchodové reformy. Dalším dopadem, který zvlášť v současné době, kdy se naše ekonomika zastavuje, objektivně se zastavuje, klesá spotřeba, klesají výdaje domácnosti, je oslabení koupěschopné poptávky. To je jeden velmi významný makroekonomický ukazatel. To znamená, lidi koupí o 13 miliard korun zboží méně. Proč nejenom o 8, protože ta složka toho spoření má 3 plus 2%. Jo, čili 2 z 8 se musí připočíst.
to se samozřejmě odrazí velmi negativně, nebo negativně, nikoli v zásadně, ale přece jenom negativně na spoustě návazných činností, jako je maloobchod, ale jako je i výroba. Zároveň se sníží výběr DPH o cca 2,2 miliardy, což je méně než 1%, nicméně není to zanedbatelná položka. Proč se sníží? Protože ty peníze, ty 3 plus 2%, budou vyvedeny do takzvaných penzijních společností, nebo někdy se říká penzijních fondů, a nezúčastní se objemu zboží a objemu vlastně utracených peněz. Jak budou investovány, to nikdo dneska neví. Víte, že jsou tam tři možné strategie, já se o tom nechci zmiňovat moc, protože přiznáme chuti našich neoliberálních pionýrů k regulaci, se dá předpokládat, že to bude brzo změněno. Jsou tam ještě řekl bych podvodní kameny, jako je posílení role finančních institucí v národní ekonomice, což nikdy není dobře, protože ty mají svoji taktiku, svoje cíle a svoje postupy v jednání, které jsou legitimní, ale já nevidím důvodu, nejenom já, všichni rozumí ekonomové, buď rozumí ekonomové vůbec existuje, nevidí důvod k tomu, aby se stát zbavoval svých pravomocí a tak říkajíce outsourcoval nebo exogenizoval do soukromých subjektů, co se týká ostatních všech veřejných funkcí. Nezanedbatelné je objektivní zhoršení životních podmínek důchodců a zvýšení sociálního napětí. Nejenom důchodců, ale především důchodců, protože samozřejmě to třetinové zvýšení schodku takzvaného důchodového účtu se projeví v napětí, které bude v následujících letech pokračovat dalším odlivem peněz a dalším zhoršením jejich příjmové situace. Last but not least, náš chemický Ali veřejných financí nebo fiskální terorista Kalousek používal živé argumenty o zvýšení DPH. Chtěl bych jenom připomenout, že loni byla zvýšená DPH ve snížené sazbě o 4%, s tím, že veškerý přírůstek z tohoto zvýšení, který se mimochodem nerealizoval, bude použitý na důchodovou reformu. To je samozřejmě lež jako běž, protože DPH je například z 21% určená na transfer veřejným samosprávným celkům. Čili minimálně 20% z ní nemohlo být použito. Ale pochopitelně ani z toho zbytku nebylo nic použito na vytvoření rezervy. Stejně tak lživě se používaly argumenty o demografické krizi, ale teďka už tady do mě kam tlačí, abych urychlil, tak to urychlím. Jaké jsou alternativy a co může zachránit vlastně tento pohyb? Druhý důchodový pilíř je třeba odmítnout jako celek v té konstrukci, v jaké je udělaný dneska. To znamená, je třeba především zabránit, a to téměř jakýmkoliv způsobem, aby byl použit k erozi příjmů státního rozpočtu a k navyšování deficitu toho takzvaného důchodového účtu. Třetí pilíř lze samozřejmě rozšířit o podnikové fondy, které můžou být významným stabilizátorem na trhu práce. Poněkud bláznivá, ale v zásadě sledovaná myšlenka je stanovit ústavním zákonem, nebo zákonem, ale radši ústavním zákonem, že na penzijní péči bude určitý procento DPH. To by velmi pomohlo příjmové části důchodového účtu a pokud by se rozumně hospodařilo s takto získanými prostředky na průběžné bázi, tak by bylo možné stabilizovat ten systém naprosto luxusně. Například ve Švédsku se z této premisy vychází, že se bude trvale dávat do penzijního systému asi 11,5%. Já jsem říkal DPH, já jsem na mysli HDP, pardon.
hrubého domácího produktu. U nás je to asi 8%, čili velmi malá, poměrně malá částka. V Evropě činí průměr asi 10,5%, čili my už jsme dneska pod průměrem. Všechny ostatní věci, které se uvádějí argumentačně jako o vysokém procentu, jsou samozřejmě propagandistické lži, protože je pravda, že náš náhradový poměr je asi 40%, ale taky skladba nákladů a cenová úroveň je mnohem vyšší, čili pokud budeme srovnávat životní úroveň důchodce v Německu a v Čechách, tak se dostaneme při srovnání parity kupní síly asi na 45%. A víc než půlko horší je u nás než v Německu. Můžu ještě? Tak já, ne, zůstanu, přeskočím teď už k zdravotní reformě, a protože tady máme většího odborníka, než jsem já, tak bych to jenom přejel. Zdravotní reforma, která mimochodem odstartovala už vlastně za ministra Julínka a blahé paměti jednoho z nejméně inteligentních premiérů, který jsme měli, to byl Mirek Topolán, znamená prudký nárůst nákladů na zdravotní systém. Extrémní nárůst. Za 4 roky narostly náklady zdravotního systému o 20%. Zároveň je to propad celého zdravotního systému do deficitu. Možná je na místě připomenout, že zdravotní systém nemá nic společného se státním rozpočtem. Je to nezávislý systém veřejných financí, druhý největší po státním rozpočtu. Tento vývoj umožnil zlostný atak na Všeobecnou zdravotní pojišťovnu, který je formálně veden ze všech stran, ať už je to v drobných atacích propagandistického charakteru, anebo v úřadové vyhlášce. Doktor Sojka o tom bude jistě schopen prohovořit kvalifikovaně. My jsme porušili základní princip, který v medicíně existuje, to znamená hledání a dodržování lege artis, a udělali jsme z lege artis funkci financí, které do zdravotního systému jdou, zatímco prakticky ve všech civilizovaných nebo zemích, které nazýváme civilizovaných zemích na světě, je to obráceně. Je definovaná lege artis jako úroveň, základní úroveň zdravotní péče a na ní jsou napasovány všechny prvky zdravotního systému. Dalším momentem, který je sledovatelný v posledních 6 letech, je obrovský nárůst drahého outsourcingu. Jsou privatizovány části nemocnic a nakupovány služby z těchto privatizovaných částí nemocnic. A to mluvím jenom o nemocnicích, které jsou jednou ze součástí zdravotní péče, je tam ambulantní péče, je tam záchranná služba a tak dále. Jaká je alternativa tohoto vývoje? Alternativou je velmi téměř, to bych revoluční, ale obávám se, respektive doufám a zároveň se obávám, protože to bude provázený velkým rachotem. Sjednocení právní formy nemocnic a zřízení nějakého typického provozovatele. Sjednocení výběru zákonného pojistného do jedné administrativně účetní zdravotní pojišťovny, nikoliv do v podstatě podnikatelského subjektu orientovaného na zisk, ale opravdu vystavění účetní jednotky. To souvisí s dalším krokem. Zdravotní péče musí být zřízená centrálně. Ministerstvo zdravotnictví nesmí si nechat vyvinout z ruky instrumenty a předat je nějakým exekutivním organizacím, jako jsou zdravotní pojišťovny, anebo méně nebezpečné i zdravotní společnosti. Ale jedná se především o zdravotní pojišťovny. A s intenzivní kontrolou nákladů, respektive zisku farmaceutických firm a systému lékáren, protože teďka uvidíme tabulku, už se blížíme ke konci.
na tabulce vidíte, že za pouhé 4 roky narostly veřejné výdaje na zdravotní systém z 207 miliard na 242 miliard, čili o 20%. A soukromé výdaje, to znamená to, co si platí pacienti, z 35 miliard na 46 miliard. To jsou celkové výdaje zdravotního systému, z nich asi 80 miliard dělají léčiva. Stále ještě se pohybujeme na úrovni podílu na HDP cca do 8%, tohle přeskočíme. A tady máte tabulku, která nám ukazuje, Zuzko, jestli můžeš? Děkuju. Výdaje České republiky na zdravotní systém tvoří asi 7,5% HDP. Já vám přečtu jenom ty země, které jsou za náma v objemu, a to je Korea, Polsko a Mexiko. Já před náma jsou i země, které bychom to možná nečekali. Slovensko má 9%, Rakousko má 11%. Jo. USA má 17,6, ale tam je to dělaný trošku jinak, protože tam není zdravotnictví jako veřejná služba, ale jako odvětví pro tvorbu zisku. Čili situace těchto dvou významných segmentů veřejných služeb, důchodového segmentu a zdravotnického, je po cíleném 4-6 letém ataku současných vlád velmi tristní, vytváří výpočnou situaci do budoucna a co je nejhorší, uvrhá do velmi nekomfortního až tragického postavení řadu občanů naší republiky, především nízkopříjmových. Děkuji.